Čau lidi, teď budeme dělat facky. Challenge facka. No, to je jedno. Challenge facka. Trochu jsme se nasrali, tak se musíme uklidnit, ale že tady od kolegy má pazouru jak medvěd, tak tebe urve půl huby. To je to natávaný, jo. No. Jo, mě to strašně bolí lidi, to je hrozný. Jo, vidíte lidi, já to říkal, to strašně bolí. Nese! Ne, ti mě nedáš malo, to si se nechal. Au, tam nejedu, to strašně bolí. Říkám balové, se podíval balové, že dělám facku, se neprobudíš. Já vím malo. A teď na druhou stranu. Tak jo. Au! Když mu dám malou, mi dám okůčku. Teď já ti budu dát velkou, ty mě malou. Ty mě malou. Tak. Oh. No a tím bychom to asi lidi ukončili, protože bolí celá huba, tebe taky asi. Tak lidi, tak čau.